Takže, čau! Já jsem Valenka a vítám vás při novém videu. Jediná moje pravidelná série je Pravda nebo úkol, kde plním nějaký vaše úkoly, alebo něco jim. Tak, proto chci začít natáčet i nějaký nový videa, třeba jako natáčím teďka. Uvidím, jak vám se to bude líbit a jakou to bude mít prostě úspěšnost. A dneska to bude pár věcí, které kluci nechápou na holkách. Já si myslím, že těch věcí je až a proto můžeme jít na to. Jako první věc, je asi doba v koupelně, jak to všichni známe, prostě holky jsou hodně dlouho v koupelně. Ale vy to prostě nepochopíte, my v té koupelně prostě musíme stihnout spoustu věcí. Je asi jasný, že prostě se tam malujeme, žehlíme si vlasy, kudrníme si vlasy a takhle všechno pro naši krásu, ale taky tam děláme i jiný věci třeba. My si taky můžeme před zrcadlem ukazovat ty naše velký svaly. Nebo si prohlížet naší dokonalou postavu. Taky si můžeme říkat před zrcadlem, jak jsme tlustí, ale přitom vážíme 40 kilo. Nechápete ani naše dny, snad si jako rozumíme, jak jsem to myslela. Ano, jsme na vás protivní, jsme osamělí, s nikým se nebavíme. Ale za tyhle naše dny může tamhle ten nahoře a ne my. Škoda, že si nemůžete vyzkoušet, jaký to je. Nechápete ani to, když my holky řekneme, že ve skříni nic nemáme. Přitom máme ve skříni víc oblečení než vy, ale vy nosíte třeba tričko jeden týden. Po týdnu si k němu čuchnete, cítíte, že smrdí, navodíte ho ze všech stran a vezmete si ho i druhý týden. My si oblečení prostě musíme měnit furt a s tím souvisí i nakupování. My potřebujeme hodně nakupovat, aby jsme měli hodně oblečení. Další věc je samozřejmě focení, protože každá holka se ráda fotí. Když přijde na řadu to focení, holka na špulír ty zatáhne břicho, aby ty špeky nešly vidět, udělá 3 miliony 200 fotek, nakonec si stejně vybere tu první, protože si jí líbí nejvíc, hodí na Instagram a sleduje, jestli tam nějaký kluk nepíše nějaký hezký komentář. Taky asi nechápete, proč tak často jsme na mobilu, vlastně skoro, při každé příležitosti. Máme nutkání prostě kontrolovat internet, kdo co přidal novýho, jaký youtuber vydal nový video a všechno prostě musíme kontrolovat. Jsme zvědaví jak starý babky. Co jsem to řekla? Největší a taky poslední věc, kterou nechápe žádný chlap ani prostě žádný kluk, je prostě ženská logika. Ale my ženy jsme tak hodný, že my prostě víme a chápeme, že někdo tady musí být ten blbější, ten do toho taky míň chápe. Ale ne, to jako neměla být urážka, my ženský, některý jsme tvrdohlaví, některý jsme blbí, některý jsme až moc chytrý, ale prostě my už takový jsme a nezměníme se, takže budete si muset zvykat. Nebo řekla bych, že spíše už jste si zvykli. Takže tady teď k dnešnímu videu všechno. Já doufám, že se vám líbilo, bylo trošku jiný, než jste asi čekali, ale uvidíme. Pokud máte nějaký podobný nápady na video, tak mě to určitě můžete napsat dolů do komentářů. A jinak tady to sexy triko s touhle kočkou koupíte v obchodě Go Triko a jejich e-shop je dole. Takže já se s váma loučím. Ne, to je moc pomalý, musíme rychle, takže já se s váma loučím, čau! Teda šťáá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 á